neutrál a jdeš s rodičema po ulici. A najednou vidíš stánek se zmrzlinou. Dostaneš strašnou chuť na zmrzlinu. Tati, prosím, kup mi zmrzlinu. No víc ji potřebuju, prosím, prosím. Dobře, tak my ti teda koupíme. Tady máš zmrzlinu. A najednou ti spadne rovnou na tečko. Smutná. Tati, kup mi prosím tě ještě jednu. A neutrál.